Krásný den, vítám vás u dalšího, už 11. dílu Co vidět. Dnes navštívíme několik míst, které od sebe nebudou příliš vzdálené. Začneme Rotaskými varhany, půjdeme na čedičový lom Kernberg a také se podíváme na zámek Favorit. Rotaské varhany spadají pod třetí horní vulkanické pásmo, které se rozprostírá od severního Bavorska po Polsko. Odkrytá stěna se skládá z 12 metrů odkrytých vějířovitě rozložených hranolů. Tyto čedičové sloupce vznikaly v důsledku chladnutí lávy. Nyní obcházíme Rotavské varhany. Touto cestou přijdete k Rotavským varhanům, pokud půjdete směrem z Rotavy. Počítejte s krátkou, asi 800 metrů dlouhou cestou, která nicméně vede celou cestu do kopce. My jsme přišli z druhé strany Rotavských varhan, tato cesta má přes 2 km, ale většina cesty je po rovině. Nyní stoupáme nahoru a projdeme se po hřebeni Rotavských varhan. Mimochodem není pravdou, že by na Rotavských varhanech neměl podíl člověk, bohužel ten podíl nebyl pozitivní. Čedič odsud byl přidáván do železných rud do roku 1818 v Panské Huti u Rotavy. Ještě před 100 lety byla hornina ručně roztloukána na kamenivo na cesty v Rabicích lesích. Dnes je chráněna jako přírodní památka Rotava. Vulkanické těleso varhan vzniklo tedy v období Třetihor asi před 20 miliony let. Láva byla jako polotuhá pasta vytlačená z jícnu vulkánu, proto se na vrcholku kopce nenachází kráter.
Za mě nejhezčí část dnešní cesty, lom Kernberg, nás právě teď čeká. Lom byl dříve největším kamenolomem v Krušných horách, tak tomu bylo v letech 1906 až 1995. Zpočátku byl stěnovým lomem, kdy zde byly až 40 metrů vysoké varhany. Později poté se stává jámou sahající do hloubky 65 metrů. Nejstarší zmínkou o tomto lomu je rok 1785. Nyní se pojďme podívat ještě na zámek Favorit. Před zámkem stojí barokní kaple svaté Terezie z Avily. Zámecký areál doplní hospodářská stavení a hájovna. Bohužel zde není ani moc co vidět. Popravdě z dnešního videa byl zámek Favorit největším zklamáním. Chuť si tedy ještě aspoň trochu spravíme na rybníce u Šindelové. Pokud máte rádi přírodní koupání, tak můžete využít to na Šindelové. Můžete zde využít také občerstvení nebo tábořiště s dětským hřištěm. Tímto se již s vámi z dnešního 11. dílu Brýla Ořasmanu Co vidět loučím a příští úterý se na vás opět těším u dalšího dílu Co vidět.